Ahoj lidičky, vítám vás u další minisérie, tentokrát Farming Simulator 2015, jsem tu s Trolíkem. Čau, čau. Asi všichni víte, o čem ta hra je, prostě musíte farmařit a musíte se starat o pole, o zvířata. A v tomhle díle můžete aj třeba kácet stromy, prodávat to a vydělávat se na tom dobře. Takže ještě jako i bonus k tomu, no. Tak krásně. Rovnou se na to asi vrhnem, nejdřív tamhle mám pole 24, tak si tam k němu zajedu nějakým ale menším traktorem, nejdřív to pohnojím a budu pokračovat. A Benny bude ke kravám připravit tam nějaký, nějakou seno, podestýlku pod ně. Slámu, ne? Slámu, dobře. Tak. Co ty, jo, ty jsi vlastně to, ty budeš tam dávat, no. Tyhle balíky jsou celkem blbě zaparkovaný, jako. Který balíky? Tady nahoře ty jsi tam dával, myslím, nějakou hromadu, nebo možná i já jsem si ji tam dával, nevím. Ono je jakoby obráceně, takže já ty balíky nemůžu napíchnout. Jak se doplní, ty vole, já už jsem to úplně zapomněl. No, už se to další dobu nehrál. Takhle, no. Už to jde. Už se to plní. Tak, kolik se tam vyjde, nevíš? 18 tisíc, tak nějak? Ano. 18 a půl, dáme to píšu. Dokázal se ten balík z toho sundat, juhu! Stal se zázrak! Ne. Máme spát. Tak. Já už vyrážím na to pole. Já se tady snažím neschodit tu hromadu na sebe. Tak jo. Počkej, ale ta sláma, to se tam nedává v podobě balíku? Nedává. To proč tady ten balík kurva beru? To nevím. A to zase vrátím. Ta sláma se tam dává tím uhvíčím. Ano, jak se to jmenuje? No, Bettingram. No. Sběrným vozem, nebo jak to tady mají napsaný? To žere pořádně, tu močku. Si to bere strašně moc, to je takový kousek. To ani nevystačí na celý pole, možná, jak se tak vypadá. Máme malou produktivitu, budeme muset koupit víc krav. Vyrostly nám rajčata. Jej, máme ve skleníku rajčata. Jo, právě jsem je zalil a oni vyrostli. Tady jako úroveň naplnění vodou 0. Dám tam to hned a okamžitě to vyroste. No, to je normální. Je naše parkoviště podél plotu, to nikdy nesklame. Ale došla mi voda. Já pak pro ní zajedu. Tak, můžeš tak bagrovat si lávu. Jo, počkej, my už máme tolikhle skleníku, jo. No.
My máme i úly a já si říkal, co tady tak vzučí. Aha. Můžeš tak bagrovat siláš, jestli to. Ne. Ne. Tak ne. Kde mám? Kde je ten traktor? Tady. Já dojdu pro tu vodu. Tak krásně. Počkej, kam máme pro vodu? Jenom tady ke studánce. Tam jak parkujeme kombine, tak tam je studánka a tam napustíš. Aha, plo. A myslíme si do řeky. Tak jo, z začátku, než jsem přišel na tohle. A jsem si hlavní jde, ježiš, to je těžký mi to úplně to auto s tím klouže. Jo, klouže hezky. Jsem si nikdy nevěděl, že tam je vůbec studánka. Já taky ne. Ale jednou jsem jel okolo a napustit, what? Tak se. Ale jako je to 80 nádrží se sternou teda. Pohoda. Pak to trošku klouže. Trošičku. Tak, krásně. Ahoj. Hi. Drifty. Otačka, tak? Ne, tak nic. Skoro to vyšlo. Počkej, kde je studánka? Teď to je tady jenom nějaká... No, to je ono. Ta fontánka! No, co? No, fontánka. Kory to tam je. No, já si to nějaký... Aha. To bych napouštěl tyhle týden. Díl? Tím proudem, vole. Napouštěl díl než ty jde. Má to 6000 litrů, no tak. Co pak zasadíme? Nejezdíme přes to. Zvorám ti to. Spíš udusáš mi to tady. Se nemůžu rozjet. To tak hra, že se tady ani nerozjede. A to je 4x4 jako jo. Jo. To by v podstatě ani tady neklouzalo. To to tady driftí. A přece jenom ta fyzika v té hře není úplně nejdokonalejší. Ne, no. A ta grafika taky moc ne. Proti já ostatním dílům to taky jako není skoro změna. A to jsem se na to tak těšil. Žám, ty žere kopec. Stoj. To nenaboural jsem. Pojedu. No. Kousek vynechal, tak se ještě vrátím. Tou cisternu má co dělat, to je tady ta kopečka. Takže můžeš sejít dolů na silnici. A rozjet se znovu, ne? A po té silnici to jede v pohodě. Ne. Takhle ne. Však ještě jen tak jednu, dvě cisterny. Spíš jednu. A... No tak abych nejvíčně opět další jak 4 kg. No tak já tě pak vystřídám. Půjdeš tady zasázet třeba kukuřici. Ne. Dobře. Kukuřice ne. Tak něco jinýho. Na slámu něco, počkej, čeho máme málo, já se kouknu. Tak třeba pšenice. Pšenice máme zrovna dost. Ječmen. Ječmen. No tak ječmen. No tak ječmen tam hoď. To bych asi nedošel. Takej kousíček mi tady zbyl pro užit. To zamrzí. No to zamrzí, to máš pravdu. Koupím nějaký krávy ještě, aby jsme měli větší produktivitu té močky. A mrve. Tak mrve zase není tak důležitá. Jako je. Tak to tam taky můžeš dávat, že jo, místo močky. No jasně.
konečně nemáme přístroj. Sice ji naberem, ale by nám ještě k něčemu. Zatím. Tak. Teď mě tady spamuje Steam, který lidi jsou online. Aha. A kdo co hraje? Tak, tak fajn. Daj mi traktor. Jo, tady. Tady máš traktor. Já sedu k té vodě. Kde jsi mi to nechal? Ono už je to jakože plný, jo? Všude? Mají tam ty už mají 80%, ale tak to jako... No, počkej. Jsem se tady nějak bugnul. Jsou tam zaparkoval jak vůl. Teď jsem to tady tam jenom podal toho. No ale když vystoupím, tak se bugnu do skleníku. Jo. No našlo. No, tak jako trošku. No. A víš, co bych nechtěl? 100%, 100%, 88%, 86%. A ty nahoře už jsou všechny plný. Ty nahoře, fakt? Já jsem doplňoval. Jo, ok. Takže ještě jednou pojedu. Dobrá tedy. Jo, cože tam zase i Ječmen. Ne, jo, ne. Jo, Ječmen. A já nevím, co je ječmen, co je pšenice, že víš, že tohle pšenice a tohle... Ječmen je takový to jenom, takový lístek, ne, jenom... Ječmen... No, bez ničeho. Takový ty čáry. No, takový zrnka s čárkou. Ne, to je pšenice. Já se kouknu. Pšenice, aha, to je pšenice, jo, tak ječmen to je to dobrý. No, tak jsem si to spal. Tak jo. B. A jdem. V. A jdem. Jo, to auto jede hezky, tohle. Co je tady to? To je obracečka. My jsme někdy něco obraceli ještě. Už se ani nepamatuju. Wow. No ještě, když jsem měl nervy na balíky. Jedem. To driftí pojede horázně. Mhm. Wow. Co tady zastavil? Co pa? Vůbec to neklouže. Ne, se ti zdá. Jen tak a dej to vejď nahoru. Jen tak matně, vyjedu. Kolik tam vyjde? 8? 6? 6. Kam nahoru jako sem? No. Aha. A co? No jsem si, že to je prudší. A. Jedem. Někdy bychom mohli dát stromy. Jo, jo. Dáme. Tak. Dáme čmouda. Pak tam koupím jeden ten. Wow. Trošku uklouzlo. Jsem si jížděl tu louku dolů. Jo, tam jsem taky to. Tam zabrzíš a jdeš pořád. Wow. To mi povídej. Zabrzíš a jdeš pořád. Co až zaseju? Erko. Cože? Co mám dělat až zaseju? Až zaseješ? To je otázka.
Nevím. Za chvilku vyrostou pole, asi si myslím, takže... To taky, zatím můžeš, když tak siláš. To vlastně. No, házej ty do toho. Ježišmarja. Do bioplinky. Co chci teďko já? Jo. Já chci něco koupit. Tahače chci koupit. Ale my nemáme na tahače mám peníze. Tak teďko, no, jak se rychle vydělá... Kolik máme, kolik stojí? 80, 100, 280. A máme 278. Takže takhle se rychle vydělávají peníze na siláži. Teda sice dlouho nám trvalo sem naskladnit, ale když se nám to podaří, tak je to úplně krásný. Vlastně já tady za 6 tun 400 dostanu úplně nehorázně velký prachy. 10 000 za lopatu, ne? Což vám zrovna ukážu. Ale. Je to, nevím kolik tam přesně. Je to vysypu. A je to, no, 10 000 za lopatu. A jako, sice máme dobrý stroje, ale nic, žádný prachy jsme se negivli, jo. Všechno jsme si poctivě vydělali. V začátku, to bylo krutý. Začátku nám to celkem trvalo, to nám, vůbec nás to nebylo chtět, jsme s tím skončit, protože to bylo fakt, vždycky jsme se hádali, kdo bude voda, kdo bude set, protože nikoho to nebavilo. Ty stroje byly úplně hrozně maličký a na ty pole bylo strašně těžký. Teď máme 9-metrovou sečku, předtím jsme měli 3-metrovou, takže vlastně to bylo to. Navíc to klouzalo s tím. Prostě to bylo hrozný. Tak a ono pak jsme začali prodávat stromy a to už pak šlo jinak. Až jsme měli stroje na stromy. Tak, takže tak to traktor. Teďko, no, tady koupím kamion do naší modré barvy. Samozřejmě. Já chci odvíst, já ho chci odvíst. Já ho odvezu. Já ho odvezu. Tak. A uvidíme tu rychlost. No, to je o něčem jiném ta rychlost. Trošku jinačí. Ta bílá silnice prostě. Je hustý. Se sníh, víš co? Jo, nebo bak. No, to spíš, ale dejme tomu, že to je sníh. Jenom na silnicích, ale. Schválně si po to vyjedu i takhle, podle mě ne. Ne, musím ho myslet. Tak. Tohle zajedu prodat, a nebo ne, to si necháme, to se vždycky hodí. Co? Vlečka, krátká. Za co? Vlastně, no, byla u té cisterny na močku a dal jsem tam normálně ten tahač. Takže jsem musel vypojit tohle, tak to nechám vyparklí. Je jako to točnu, jo? No. Ale to někde ne, ty. Co tady děláš? Teďka zrovna už nic, už jsem to dodělal. Tak, teďka jak jsou na tom naše pole. Bude se sklízet za chvíli, což je taky super, tak ještě trošku zrychlíme čas, ať to máme trošku rychleji. Tak,
Tamhle, co tam je na těch polích? Řepka? No, asi. OK. To by tak odpovídalo, protože řepky máme... Jenom 19 tun, no. 1000. 19 tun 1000. No, 19 tun nebo 19 tisíc, no. Bože. No, to je troška rozdíl. Jsi 19. Jsi 19 tisíc kilo nebo 19 tun. Tak máme tady tu sklizeň a jdeme na to. Takový maličký pole, tady máme zrovna tu třicítku. Ano. Wow, ten pohled z té kabiny je takový dost divný. Je, jak. Maník. Já bych takhle tady nemohl sedět. Wow. Já bych nic neviděl. nevadí, jedem. Já to tady nemůžu. Za chvíli mi sem přistav ten valník. Už pro ně jedu. Já to tady nemůžu, takže nemám i krát. Na jakém že poli makáš? Jo, tady. Na 30. Jo, na to nejmenším, no. Jo, na tom maličkým. Tak v poměru to, s tou lišťou. Máš ne, teď. To zas ne. Ale dejme tomu, nech to zase tak pomalý. Takhle jsem v životě nikdy proti kombajnu nestal. Bych ani vstát nechtěl. No, asi bys nechtěl stát, no. Je, jsem vevnitř kombajnu. Jen tak si prostě stát na spuštěný liště, prostě. Co, jak se ti maká? Jo, dobrý. No, nechceš umýt okno? Jo. Nemám čím. Počkej, dá se líst do... Ježiš, pust mě nahoru. Dá se do toho líst, nedá. Koukni se dozadu do toho okýnka. Do jakýho okýnka? Za tebou je okýnko. Já nemůžu, já nesedím v kabině. Tak si sedni do kabine. Já kde jezdíš? Já vím, že nemůžu, kde sedíš, jako. Dobře, nemám pohled. V kabině ty co. Ale vyzkouším. Ona tam je sedačka, takže vidím dost blbě, ale vidím tam tu řepku, lol. Epický. Tak ještě mi, narýsuj mi tady, kolik tu bude ještě pruhů. Tak ne. Jedem. A jo. Tak kolik? Cože mám dělat? Kolik to bude ještě pruhů? Když tohle zbyly 3, 1, 2, 3, 4, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, takových 7, 8. Ne-li víc. Aha. To je super. To musí stačit. Stačit jo, ale... Že bys mi řekl zrovna... Dobrou informaci, to se říct nedá. Tak. Tadadu, co tam zkoušíš? Tam jedeš! Tady si dělám pruh, abych se mohl dobře otáčet. Tak ono v reálném životě jako to, tak to se jak pole objede jako okolo, tak dvakrát, ne, dvakrát, třikrát třeba, a potom až se dělají ty pruhy takhle.
Ale tady je to zbytečný, když máš okolo místa. Nepředbíhej. Říká, že nevidíš, jak se skačím. Se vždycky schovám do toho pole. A ti tam, to a ti tam zmáčknu, počkej. Tam u dupu. Tak, krása, mám 41%, tak to je v pohodě ještě. Tohle to je dost zajímavý. Co? To prostě... Jak je to natexturovaný ta řepka, nebo jako celkově, co se semka dovnitř sype. Prostě takový čtverec a prostě ukrajuje prostě díra a prostě zařízlí do roviny ta stěna prostě u toho, jak když tam je nějaká, nějaký sklo prostě, ale to je prostě zařízlí to. Se pak koukni do toho. Normálně by to bylo namáčky na tom mokýku, co mají za sebou, prostě by tam nebylo vidět a takhle to je kus od toho prostě zařízlí. Kolik máš procent? Ani ne, 50. Je to namáčka na tom okýnku. Není. Když koukám zevnitř, tak jo. Ale ono to jako není. Ono to je z každého pohledu jinak natexturovaný, ježiš. No, asi tak. A už mě nevidíš. Nech se rozjebat a byl pryč. Teď doufej, že jsi nechal dostatečný prostor. Jo, takhle to je tady vymyšlený. Co? Na takovém páse to tady jezdí, to obělí doprostřed. Normálně tam jsou takový, jak se to jmenuje, takový kulatý to. S takým, já nevím, jak to popsat. Prostě to je kulatý, jsou na tom takový vroubky, třeba jak vrták, jak to vypadá, a prostě to posouvá do prostřed. Víš, jak mi to krásně vyšlo? No jo. Náhoda. Jo. Bylo všechno propočítané. Náhoda. Tady běhá okolo. Co mám dělat, že jo? Jaj. Třeba vorat? A. Tak, když takhle se ještě zajímavě, tak jak mám vorat pak, že jo? Jakkoliv. No, to prostě pole, prostě do toho bílí celý. Bam, badam, bam, bam. Poslední pruh. Co tady ještě nechám?
Já teda vorám, jo? Dělám to dobře? Jo, výborně. Jo, tak to představoval. To jsem rád. Až jsi se mě prdel. Jo, ty jsi to zvednu, ty máš štěstí, ty vole. Tak pojď. Pome. Pome. Tady si vem valník a jedem. Také zvaraní to stačí, ne? Dělej. Jedem, to nezdíháš. Ještě máš? Jo. Ještě? Jo. Je. To je debil. Já jsem čuměl na tebe. Kolik tam toho máš? Už ne. Au. A jak si to vysvět? Ještě vozů. Já to teda jdu zvorat, no. Tak. Kolik to bylo? 11 tun, to je hezký. Tak tohle by bylo pro tento díl z farmingu asi vše. Uvidíme se zase příště. Zatím čau čau. Podárek.